Teď uteče do své lodi. Utečeš do své lodi? Ano, uteču. Au, rychle musím utéct. Dám si to tady. Tak. Tak, dobrý. A teď tam musím vylézt. Počkej. Sakra, musím rychle. Dobrý. Stůj. Stůj. Stůj, ti říkám. Nebudu stát. Stůj. Počkej, až tě chytím. Pane bože. Au. Letím. Ne, stůj, ty zastavíš, rozumíš mi? Stůj. Nebudu stát, nikdy, jo. S Bohem. Ne, já tě zničím jednou provždy, ale až někdy příště. Jo, manželko, už jdu domů. Jo, už běž domů. I tak tě jednou zničím. Zničím tě. Pokud ty na mě počkáš. Star Wars 3. Mandalorian utíká.